Dnešní život to je setkávání se, oslava života, hudba, rozmnožování. Vlastně jde jen o to najít toho jediného člověka, vedle kterého se chceme celý život probouzet. Jak vás tak poslouchám, hned bych měl sám chuť se zase vrhnout do nočního života a podojit jalovičku. Trochu i pošimrat žlózy. Vždycky vypadáš takhle. Ne. A ty? Jeden idiot mi vrazil do oka koktejlovej deštíček. To je skinny Niagara, bez cukru. Ochutnej. Sakra! Mě dal kámoš pusu do oka. Ty seš můj kluk. To těsně pálí. Měl jsem tajský jídlo, sorry. Aspoň jedno rande, San. S klukama jako ty mám spíš suboptimální zkušenosti. S klukama jako já? Kluk z noční pařby, to znamená trable. Co je to za předsudek? Já nedělám trable. Já mám vážný trable, sakra vážný! Kde je Renzo? Tady není. Máte na to noc. Zítra ve 12 je deadline s důrazem na dead. Musíme vypadnout z Berlína, prostě se vypařit. Nemůžu, mám rande. A na něm mi fakt záleží. Bude to super romantický večer. Cítím to. Mám seriózní plán. Ahoj, Sunny. Jsi v pohodě? No. Sluší ti to. Co se ti stalo? Teď jdu domů, sama. Je to snad moje vina? Klidně můžu jít pár metrů za váma. Nenechte se rušit, vůbec tu nejsem. Nejsem tady.